Takže zdar sledi, vítám vás tady u dalšího komentovaného replaye s Hurikánem, opět je to na Budovance a i ten další bude na Budovance, takže 3 ze 4 budou na této mapě, což je zvláštní, protože tahle mapa určitě nepatří nějakým extra oblíbeným, ale samozřejmě ta její jako otevřenost, to, že se na ní dá dobře rotovat, dá se na ní využívat ten spotting system setup, který tam teďka vidíte, tak samozřejmě nahrává tomu, že tam jsou dobrý hry. A tohleto bude jedna z nich. Je to hra, řekl bych docela ne úplně příznivý matchmakingu, 5 TDček, 2 artiny, jenom teda jeden light. No a právě protože jenom jeden light, tak jsem se rozhodl, že zkusím pomoct tý mantikoře naší a tu jejich mantu zkusím vykantrovat. Tady totiž, když máte tank, co má optiku a CV setup, tak tady z tohoto křoví můžete, pokud ten jejich light si tam špatně najede, můžete spotnout to, jak on jede tady takhle sem. A stačí, když má trošku špatný kámo, nebo si udělá trošku špatný úhel a může tam udělat chybu. A není to teda manta, ne, je to manta, spotl jsem ho, vidíte to, spotl jsem ho, ale bohužel spotla se i ta naše a zároveň to projeto, který jsem tady nasvítil já, tak nikdo nestřílí. Takže začátek bitvy velmi špatný a teďka teda ještě smůla štěstí zároveň. Smůla v tom, že jsem tu mantu neprobil, štěstí v tom, že to prase na věži to nevidím, ale trefil mě úplně kraj věže, takže ani hit tam neprojde, protože to prostě byl úplně jako totální úhel. Takže nakonec z toho začátku vlastně nic prostě máme. Přišli jsme o našeho lighta, jejich light žije, no a teďka vidíte to, že já musím odsaď pryč, protože v tom lese není žádný support, je tam jen ten peten. Třeba samozřejmě hlavně kvůli tomu, že žije ta jejich mantikora, tak ta si nás tam prostě jako povodí. Tam ani můj CV s setup s optikou není, na tohle to jako nestačí, jo, tam není šance. No, ale to znamená, že já jsem teďka tak nějak hodil ručník do ringu, co se týče toho lesa a vydal jsem se sem, že si dám nějakou damage. Samozřejmě ten tank markuju, takže snažím se hrát na jednu stranu trošku víc safe, na druhou stranu úplně nepotřebuji, aby nám teďka přijeli les a skončilo to 15-2, 15-3. Zatím jsem tady, tady ta pozice je taková, no, ona není nějak dobrá, jo, prostě jednoduše tady není o moc lepších míst, který by se dali nějak využít. A mě kvůli tomu, že to CSko nemá tak dobrý dělo, 315 pene APCR, přesnost nic extra, takže tady si hrát na TDčko není úplně pevoč. No, a tady já bych vlastně navázal tak nějak na to minulý video z té Arktidy, určitě ho hodně vás viděla, kde říkám, že je potřeba se nebát. A jsem rád, že tady toto video je další, protože velmi dobře ilustruje tu myšlenku, kterou jsem se vám v tom předchozím videu snažil předat. Ta myšlenka je to, že občas prostě nevíte. Občas nemáte všechny proměny na stole, abyste s nima všechny mohli pořád pracovat. Vy nevíte, kde je ten enemy team vždycky. Ale v této hře, pokud chcete být lepší, tak je potřeba někdy udělat nějaký risk. Ten risk je minimálně v mém případě nebo v případě těch lepších hráčů do určitý míry kalkulovaný, jo? Je to, já nevím, pracuje jak třeba v pokru prostě, kde víte, co držíte v ruce vy, nevíte, co drží ten soupeř, ale máte nějakou jako hrubou představu o tom, jak vám to může vyjít. Ano, přesně tohleto je i tahle situace. Vidím, že E3 je tady samostatně. Prohráváme les. Můj teďka cíl byl ho tracknout. A to se mi nepovedlo. Takže ho netracknu, on se otáčí, jsou tam samozřejmě další tanky. Ani teďka jsem ho netracknul. Unlucky. On mě navázal 800, dobře. Ale to, že jsem sem najel, motivovalo tu E5, aby jsem najela. Ta E5 mě s tím dokáže pomoct, se teda netrefil, ale budíš. On se otočí na ní, což jako je jenom fair, protože já už jsem tu ran dostal. Máme za A minus E3, za B já z toho mám nějaký malý damage a za C, nebo za třetí, můžeme hrát dál, protože to teďka otevírá tu mapu zbytku našeho týmu. A tohleto je příklad toho, že prostě na randomu vy to skoro vždycky musíte udělat vy. Ten půl těch hráčů, to, kdo hraje tuto hru, průměrný hráč této hry i nadprůměrný hráč této hry, to nikdy neudělá. Nikdy. Dál by tady seděl a čekal by, co se stane. To je naprosto jako neoddiskutovatelný fakt. Pro aktivitu na randomu nevidíte skoro nikdy. A to znamená, že pokud chcete s těma bitvami něco dělat, tak to musíte být vy. Vy musíte být ten člověk, kdo něco udělá. Ne koukat se někde jinde, to je prostě jak já nevím. Prostě když děláte skupinový projekt, ty vole, ve škole, tak
ano, taky jsem vždycky byl ten vzadu, který čekal na to, co kdo řekne a co kdo udělá. Protože jsem neměl tu iniciativu. Taky jsem z toho vždycky dostal trojku, protože jsme to vždycky nějak tak jako zbastlili, aby se neřeklo. A taky to vždycky stálo za hovno. Tak to stejný budete mít ve vodku. Možná byl by příklad první, co mě teďka napadl. Ale pokud to nejste vy, kdo ty rozhodnutí bude dělat, nikdo je za vás neudělá. Protože prostě ty hráči v této hře jsou příliš... Dobře, nebudu používat termín špatný, protože by to určitě mohlo v roce 2024 někoho urazit. Použiju termín neskušený, nebo mají to moc na párku, nebo já nevím, jo, vymyslete si něco jiného. To je celku fuk. Prostě jednoduše, za vás to nikdo neudělá. A zase, ano, mohli byste říct, ale Marty, ty jsi tam najal totální lo, protože tady už mohlo dávno na midu stát, proč je to, protože už by to dávno pušli, a to proč je to. Zase, kolik komentářů jsem tam viděl, a ten leopard na té Arktidě, on nevěděl, jo, on neměl to info. Jasně, nikdy nebudete mít všechno info, to byste museli být cheaty, abyste věděli, co dělá každý hráč na mapě i z enemy týmu. Cheaty nemám ani já, ani nikdo jiný, takovýhle cheaty existuje do vodka. To znamená ano, jestliže ní, ale to jsou právě, ale to je přesně ten mindset, který vám brání se zlepšovat. Vy, neříkám, že vy všichni, ale ty lidi, co tam psali ty komentáře, já bych asi taky ne, ale já bych asi taky to. To je přesně to, co vám brání se zlepšit. Vy samotní bráníte vám se zlepšit, protože vy hledáte výmluvy, vy hledáte excuses, vy hledáte prostě to, proč to nejde. A vždycky najdete důvod, proč to nejde. I v životě najdete vždycky důvod, proč něco nejde a proč něco můžete udělat. Ale pokud se chcete životně někam posunout, to myslím si, že tady ta paralela platí i pro obecný jako reálný život, nejenom pro World of Tanks. Tak občas vy musíte být ty, co se prostě zvednete a půjdete něco udělat. A nebo si řeknete, OK, teď něco risknu, teďka něco udělám. A to je to, co si myslím, že hodně lidem chybí a ty komentáře v tom videu pod tou Artinou to naznačují, že prostě vy, nebo obecně lidi si prostě řeknou radši, no jo, ale ty jo, tam by mohlo stát vzadu za tím CSkem to fávo na té Arktidě, tam mohlo stát to fávo, já nevím, asi radši ne, asi tam budu sedět radši jak Pepega, nic tam nevymyslím, počkám se, až mě ročně enemy týma zahodím tě 14 HP, protože by tam mohlo stát to fávo a mohlo by mě sáhnout na jedničku, mohlo, ale taky nemuselo, ale vy se to nikdy nerozvíte, protože to nikdy neskusíte. Se omlouvám, mě to malinko nezlobilo, protože, sorry za tady tuto vsuvku, jo, já ji totiž radši řeknu uprostřed videa, protože když bych ji řekl na konci videa, tak půlka z vás to nedokouká, potom mě budete psát komentáře o tom, co jsem vám řekl na konci videa, ale vy to nebudete vědět, protože to začnete psát 3 minuty před koncem. Takže si tady tuto vsuvku dáme uprostřed. A mě malinko totiž štve, nebudu vám lhát, to vám řeknu naprosto upřímně, když já tu hrou trávím v řádově tak 6 až 8 hodin denně. Ta hra je doslova moje práce. Já dostávám zaplaceno za to, že streamuju, jak hraju tuto hru. Mám ní, řekl bych, dost solidní výsledky. Určitě nejsem nějaký nejlepší hráč na serveru, ani nejsem nejlepší hráč v Česku. Vyjmenuju vám minimálně 5 dalších. Ale to nemění nic na to, že jakoby vím, o čem mluvím, jo? A malinko mě sejří, když to pořád nikdo zpochybňuje. Protože za tu dobu, co dělám content, za Twitch a YouTube a blablabla, ale to se bude být 10 let, co dělám content na internetu z vodka. Tak, jakoby za tu dobu, já už prostě vím, o čem mluvím. Hraju to každý den. Ty čísla, ty moje výsledky mluví jednoznačně za mě, že vím, co dělám. A ty lidi, kteří říkají, Marty, já si myslím, že... mně se to nezdá, to, co říkáš, já bych to jako udělal. Samozřejmě, já nemám jako patent na pravdu, jo. Určitě se můžu mýlit, tak jsem se jako v hromadě věcí jsem se už mýlil, bez pochyby. Ale když vysvětlu na nějaký situaci, na nějaký jako obecný princip toho hraní, jak by to mohlo fungovat, jak by to mělo fungovat, co byste zhruba v situacích měli dělat, tak jako... Nevím, no, přijde mi to prostě divný, že jako by lidi vůbec neberou v potaz to, že tady už tohle to dělám a dělám to dostatečně dobře na to, aby mě to uživilo už takovou řadu let a pořád mají nějakou potřebu to zpochybňovat. Ale zase na stranu druhou je jich málo a za B je to internet a budou tam vždycky. Takže samozřejmě jsem rád, že hodně z vás to pomohlo a hodně z vás se z toho něco vzalo a určitě nechci říct, že by jakoby moje reakce na moji tvorbu byly jako nějak veskrze negativní. To určitě nejsou a vám musím moc krát poděkovat za všechny ty super komentáře. Ale přesto to člověka, takhle funguje lidská mysl, jo? Takhle funguje lidská psychologie, že vždycky to negativní si ten člověk zapamatuje víc, než to pozitivní, kde tam prostě lidi napíšou, jo, díky, skvělý video, nebo něco takového. Jestliže vás to potěší tu chvíli, co to čtete, ale v paměti vám zůstanete, říkáte, ty vole, proč tam ten člověk píše, ví to nehaře, nejsi zl... Anyways.
Byla kulturní vložka, která se teda vázala k té situaci s E3. Pojďme se vrátit k téhle bitvě. A ale by to ještě chvíli bude trvat, takže pojďme si říct, co se zatím stalo. My jsme zabili tu E3 díky té mojí iniciativě, pušli jsme dál, máme celou tady tuhle tu západní stranu mapy, oni mají ten lesk a mezi tím udělali oni tu chybu, že sice měli iniciativu, ale nevěděli proč a co dělají. A to znamená, že tady to Progetto a ten Type a ten Favos tady se šli motat po tom midu, kde samozřejmě, když máte tady tyhle ty kopečky na murovance, tak tahle ta vesnice je v podstatě jako past, jo, totální. Ano, vy se můžete schovávat za těma baráčkama nějak, ale reálně si tam hrozně k ničemu. Což taky stihlo ten osud toho Typea, to Progetto, to Favo, myslím, taky umřelo tam, co se tam motalo. Takže vlastně to vyšlo velmi pěkně. No a teďka už jsme v docela solidním stavu, kde máme za A vedení 7-6, za B nemají oni Artiny, bohužel teda mají Mantu, ale taky nemají ani žádný map control. Takže tady z toho důvodu ještě tady je takovýhle hezký úhel do toho lesa, protože tady přesně vychází render. No a to znamená, že já si tady můžu farmit teďka zadarmo nějakou damage. A vidíte, že to CS-ko přeci jenom není až tak špatný, co se týče nějakého snipení. Pokud vidíte celý tank, tak to jako trefí. Takže tady jsem si už nafarmil 5k damage. 14 asistu a vidím, že nám tady začíná prudit ta manta, která teďka spotuje to prase. Ale ještě předtím, než budeme řešit mantu, bychom měli řešit právě ty tanky v té vesnici. A tady je to krásně vidět, kde prostě ten úděs, on nemá kam, tenhle blend prošel, on nemá kam jako uhnout nebo něco takového. Těžko se mu tam hraje. No a samozřejmě, pokud vy máte tady tuhle tu stranu té mapy, tak se můžete tady v podstatě jako zadarmo rotovat, nebo já můžu jít k tý mantě, aniž by mě něco trápilo. Samozřejmě pořád mějte na paměti, že tam mám tu optiku a mám tam to CVS, což mě proti ostatním tankům, kromě té manty, relativně dobře chrání. Ono totiž ta optika CVS funguje i jako obranný mechanismus. Toho, že vy ty tanky spotnete častokrát dřív, než oni vás, případně se spotnete minimálně navzájem. A já jsem teďka díky tomu nasvítil to hory a rozsvítil jsem se zpátky a vím, že to bylo od Horyho, ale bylo to od té manty. Manta je tady, to jsem asi, to nevím, jestli byl můj spot, každopádně dávám mu pěknou první ránu. A tamhle je Progetto, který bohužel jsem spotl docela pozdě. Tady je asi docela chyba. A to ta, že já prioritizuju toho Lighta z velmi logických důvodů, protože ten Light je vlastně poslední, kdo na této mapě ještě dokáže zvrátit průběh té hry a pokud žije Light, tak teoreticky může mít problém. Ale to znamená, že jsem se tady zastavil a tím, že jsem se tady zastavil, tak to Progetto na mě má ještě jednu ránu. A zase ovšem jsem toho Lighta zabil. Což asi v dlouhodobém horizontu je lepší, protože mám teďka už jsem na ránu, ale vedeme už 11-7. A takže já tady teďka můžu dávat tyhle ty píky, to není takový problém. On zhasnul, já bych tady svítit neměl, dávám ještě jeden blind a myslím si, že i tenhle ten prošel. A tady jsem se rozsvítil znova, ale teďka díky tomu, že jsme právě dopli tu mantu, tak i za cenu toho, že jsem dostal od toho, protože to ty rány, tak si myslím, že už to nevadí, protože i přesto, že jsem na one shot, tak už by to mělo být v pohodě. No a teďka v tenhle ten moment jsem si říkal, že bude nejlepší úplně opustit tady tuto tu část mapy a nechat to Progetto Progettem a pokračovat dál směrem k tomu lesu, kde právě můžu zase využít to CVS a ten svůj dohled s tou optikou. Takže to přesně teďka dělám, zase nebojím se, že jsem na one shot, protože vím, že mám ten dohled. Velmi pravděpodobně ani úděs, ani protože to nemají CVS setup, mohli by teoreticky mít, ale zase nebudu prostě vždycky počítat s tou horší variantou, protože kdyby počítal s tou horší variantou, tak celou hru sedím v rohu na redline, protože se bojím, že mě někdo trefí. Že? A takže tady jedu, mám tady to prase, mám i ty dvě Artiny, ty dvě vaše sedničky. No a vidíte, jak to hezky funguje, takže tady dávám ránu Progettu a vidíte, že jsem se ani nespotnul, já jsem se ani nespotnul. Spot pro prase, ne, není to spot pro prase, to bylo tak blízko, že to IKILO zpotnul. Takže tady to CVS funguje tak, že vy spotnete tank a pak z té stejné pozice do něj vystřelíte a přesto vám to bude stačit. Tady to Progetto už umřelo a poslední naživu je úděs, takže si jdeme na úděse. Teďka už je mi to fuk, pokud bych umřel, jedu si tam vloženě pro jednu ránu a pokud to umřu, tak je to jako whatever, prostě neřeším to. Ale samozřejmě jedna rána navíc by byla fajn. Udi se nakonec tamhle, spotnul ten grill, já tady ránu do něj mám a taky trefu. Je to high roll, sice ho nezabiju, ale je to v celku jedno, nebo možná dám tady, nepamatuju se.
A takže tady hledám, tady jsem se asi mohl zastavit trošku dřív. A přijde mi, že ten zaměřovač úplně nesedí s tím, na co jsem koukal v té hře, ale to je fuk. A Grill ho nakonec zraboval, takže 6. kill nemám, ale to je jako whatever. A vzhledem k tomu, že ta bitva je na damage lepší, než to, co ukazuje hra, tak opravdu ty blindy prošly oba dva. Tak, dobrý, já si myslím, že tady k tomu bylo asi řečeno dost, chtěl jsem vám na tom ilustrovat, prošel jenom jeden, kolik tam bylo, 7300, tak prošel jenom jeden blind, tak jenom na to uděse, na proč je to ne. Tahle hra nestačí na M-ko. Za tu dobu, co s tím tankem hraju, kde ho hrajou ty dobrý hráče, updateovalo se to, tak mám tuším jedno nebo dvě M-ka za asi 300 her. A tohle to nestačilo. Příští hra si myslím, že bude M-ko. Takže tak, já se omlouvám, že zase jsem do toho replaye tahal nějaký obecnější věci, ale vzhledem tomu, že já už prostě těch komentovaných replayů na YouTube mám jako všichni, já nevím, třeba 800 jo, nebo 700. Jsou jich prostě stovky těch videí. A těch map je ve hře 40, to znamená bavit se tam jako o tom, co dělat na který mapě, už je takový, že vy už byste měli dávno vědět, co dělat na který mapě a co a jak. Proto se vždycky snažím, pokud to jde, proložit ty replaye nějakýma obecnějšíma radama nebo prostě nějakýma jako principama toho, jak ta hra funguje. A tady na této hře to bylo prostě jasně vidět, protože ještě jednou zopakuju, skoro vždycky, hlavně když hrajete střední tank, ale když hrajete heavinu, to je celku jedno, skoro vždycky musíte počítat s tím, že jste to vy, kdo někam najede, schytá ránu, někoho otočí, já nevím, s někým pojede vytradit a teda. Bohužel plácnu 80% hráčů této hry, nekouká na žádný videa, nekouká na žádný streamy, neučí se nic, prostě tam jenom tak jako existujou. A pokud vy se koukáte na tohleto video, znamená to, že jste v těch 20% a minimálně u nějaký části z vás na to nekoukáte jenom proto, že si nemáte koukat na to, když na co koukat, když serete nebo když snídáte, ale třeba minimálně, teďka jsem optimistický, ale třeba třetina z vás na ty videa kouká proto, že se chce zlepšit. A proto vám ty rady říkám, protože opět jenom zopakuju, jak mluví i nějaký můj track record toho, co v té hře dělám a jak dlouho hraju, tak ony ty rady jako fungujou. Já vám pouze radím to, co sám dělám, takže tak. Tak jo, já vám přeju hezký den, doufám, že vás videjko bavilo i tak a budu se na vás těšit u toho dalšího, opět z Morovanky. Mějte se a čus.